Ahoj, já jsem Eva a vítám tě u pohybové meditace, kde spojíme jógu s meditací. Pohybová meditace je sestava pozic, které na sebe plynule navazují v souvislosti s naším dechem. Začneme v kleku. Dosedneme na paty, můžeme dát dlaně na stehna, můžeme si zavřít oči a jenom si uvědomit, že jsme na podložce, že budeme pohybově meditovat, spojíme meditaci s jógou, můžeme si proběhnout rychlý sken tělem, jak nám dneska je. Můžeme se zhluboka nadechnout nosem a výdech ústy. Nádech nosem a výdech ústy. Můžeme si otevřít oči a s nádechem zvedneme ruce nad hlavu. A s výdechem zase zpátky na zem. S dalším nádechem nad hlavu plynule a s výdechem zase zpátky. S dalším nádechem budeme zvedat ruce, ale i sami sebe do vysokého kleku. S nádechem plynule oba pohyby najednou a s výdechem ruce dolů a dosedneme na paty. S nádechem ruce nahoru zvedáme se do vysokého kleku. S výdechem ruce dolů a dosedáme na paty. Teď s nádechem zvedneme ruce i sebe do vysokého kleku a ještě zkusíme pravou nohu dát před sebe. Bacha na balanc. S nádechem zvedneme ruce i sebe do vysokého kleku, pravou nohu před sebe. S výdechem se nakloníme nad pravou nohu. Můžeme dát ruce vedle nohy. S nádechem se zvedáme ruce s námi a s výdechem zpátky. Ještě jednou nádech nahoru a výdech zpátky. Dáme si zadní levou nohu na špičku, zvedneme levé koleno, pravou ruku dám na dlaň zleva vedle pravé nohy a s nádechem zvednu levou ruku ke stropu. Buď se za ní můžu podívat, nebo nechám hlavu koukat na podložku a s výdechem dám ruku zpátky vedle pravé. S nádechem ještě jednou a s výdechem zpátky. A naposled a zpátky. S nádechem dáme ruce obě kolem nohy a propneme pravou nohu. A s výdechem ji zpátky pokrčíme. S nádechem ji propneme. S výdechem ji pokrčíme. Naposled propneme. Můžeme se vždycky podívat na tu zadní nohu. Pak zpátky a pohled zase před sebe. S dalším nádechem otočíme obě nohy dopředu. I my jsme otočení a teď s nádechem budeme krčit kolena a zvedat se.
A s výdechem zpátky do předklonu a nohy zase napnout. S nádechem zase zvedneme, pokrčíme kolena a s výdechem se předkláníme, napínáme kolena. A naposledy pokrčím kolena, s výdechem předkloním, dám ruce na zem. Tady se na chvilku zastavíme. Dáme dlaně na zem buď takhle před sebe, nebo můžeme i otočit prsty a zkusit takhle doťapkat prsty za sebe, jak je nám to pohodlné. A můžeme u toho pozorovat, jakou část nohou protahujeme. Pohledem se můžeme podívat za svými prsty a zhluboka se nadechnout. Kdo má ruce za sebou, tak si je dá zase před sebe a jenom tak se můžeme pokrčit střídavě jednu nohu a druhou. Zase pomalu, klidně, v návaznosti na dech. Že s výdechem jdu dolů a s nádechem nahoru. S výdechem dolů a s nádechem nahoru. Můžete dojet ještě jedno kolečko. A až se všichni sejdeme nahoře, tak se otočíme na tu druhou stranu. Takže levou nohu natočím pryč z podložky. Dám ruce z každé strany nohy. Trošku se srovnám, aby mi to vyšlo. Protože zase půjdeme s nádechem, budeme propínat nohu. Pohled bude směřovat na to zadní chodidlo. A s výdechem zase pokrčíme, podíváme se před sebe. S nádechem zase propneme levou nohu, podíváme se dozadu. S výdechem pokrčíme, podíváme se dopředu. A ještě jednou s nádechem propneme nohu a s výdechem ji pokrčíme. Tak, levou ruku dáme zase z vnitřní strany té levé nohy a s nádechem budeme zvedat pravou. Zase můžeme se podívat na strop nebo do podložky. A s výdechem ruku zpátky vedle té druhé. S nádechem nahoru a s výdechem zpátky. A naposled nahoru a s výdechem zpátky. Položíme si pravou nohu na koleno, položíme si nohu na nárt a s nádechem, nejdřív se nadechneme, s výdechem budeme jakoby dosednout na patu, s nádechem zpátky zase pokrčíme, můžeme se vypnout, s výdechem jakoby chceme dosednout, s nádechem zase dopředu a ještě jednou propneme přední nohu a jdeme zpátky. A teď nás čeká zvedání rukou, takže pořádně si udělám stabilitu, základnu a s nádechem budu zvedat ruce a s výdechem zpátky. S nádechem zvednu ruce, s výdechem zpátky. S nádechem zvednu ruce
A s výdechem dám nohu zpátky a dosednu. Ruce vedle sebe. S nádechem zvednu ruce, vyjedu do vysokého kleku a s výdechem dosednu zpátky ruce podél těla. A ještě jednou do vysokého kleku, ruce nahoru a zpátky dosednu a ruce dolů. A jako poslední, už jenom s nádechem, vyjedou ruce nahoru s výdechem podél těla. S nádechem nahoru a s výdechem podél těla. Můžu si dát ruce na stehna, zavřít si oči, zhluboka se nadechnout nosem a vydechnout pusou. Nadechnout se nosem a vydechnout pusou. Můžu si projet sken tělem, nechat doznít energii z pohybové meditace. Uvědomit si, kde jsem, v jaké místnosti, nebo třeba venku, co slyším kolem sebe. Zpátky se vrátit do přítomnosti. Můžeme pomalu otevřít oči. Můžeme se protáhnout. A můžeme si poděkovat za krásně strávenou pohybovou meditaci, kdy jsme protáhli celé tělo a zároveň i posílili a chvilku jsme i zameditovali. Děkuju moc a budu se na vás těšit příště. Ahoj!